Srečno, ste to vy, nebo ne? Nejste. Jak byste taky mohla být? Nikdo už není tím, co byl. A nic už není na svém místě. Ty taky nesmíš ven z tašky. Oni tady pejsky nechtějí. To je všude samý kocourko. Ukaž se. Jsi docela slušný model. Je to volno, prosím vás. Ano, jen se posaďte. Co je? Ukaž nos. Je dobrý. Mami! No vidíš. Maminko! Mám o tebe strach. Já vím, co chceš říct, mami. Nemusíš se namáhat. Co to děláte? Chvilku vás nechat samotný, všechno vy zničíte. Adélko, podívej se, co to děláš. No tak, pomoz mi to pozbírat. Adélko. Máš si smutek na ruši? Svěř se tady, Anuši. Nikomu ani mouk, vážně. No? Nedostala jsem to. No teda, Lucko. To je teda... Co je? Zařízen listopad, prosinec, leden, únor, březen? No akorát mezi ústní a písemky. Ale v Praze máš takový třídy k maturitě svobodný a vdaný. Půl na půl. Vážně. Nebo s druhým z maturity, stejně jsme se chtěli vzdávat první. A víš, jakou to má obrovskou výhodu? Nebudeš Břízová, ale Hartmanová. Tak nepůjdeš na podítko první, ale až po Hamáčkový. To budeš excelovat po takovým jelitu. To teda jo, to je terno. Co? Co je? Co je? Kam zase mizíš? No holky, ještě jsme neskončili. Maturujem, to je těžký, opravdu. To je horší než můj výron. Tak co? Na druhou kolej přijel vlak od Turnova. Vlak se končí, všichni cestující vstoupí. Nejbližší připojení na maraton je v 16 hodin 20 minut. Já jsem mu to řekl jasně na rovinu. Se mnou nebude nikdo zametat. Tak, jo. Dej to sem!
Nechte toho, nerozumíte? Adelko, no. To asi ve Švédsku poštáci stávkovali, že to sem jde tak dlouho. Nevěděl jsem, že tu zůstanem. Vůbec si neumím představit, že bych měl být bez tebe. Tak on se nevrátí. To by mi přece nemohl udělat. Měl tě vzít sebou. On to nevěděl. A ty vykládáš, že to nevěděl. No nevěděl. To by mi přece neudělal. Žiju v šíleném zmatku. Vůbec nevím, co mám dělat. Nebudu podělat. Brzo se ozvu. No to je tebe hezký, Martinku. Pořád tě vidím, miláčku. Dej to sem. Nechte toho breku. Pojď sem, Adélko. No tak nebrečte všichni kluci. Vrátí se. Musí se přece vrátit. Tak řekni něco. Andu. Státní hovor není na lince každý den. Nána, ona by to klidně zavěsila. Ano, ano, jsme tady. Čekáme. Ano. Ano. Dobrý den. Dobrý den. Promiňte. Potom. Ano, mluvíme. Totiž ne, nic neslyším. Lucie. Martine. Jsem to já! Martine! Lucinko! Martine! Já neslyším! Já vůbec nic neslyším! Martine! Paní Pracová! Tady je sušárna a prádelna a tady jsou záchody a sprchy. Potvory, zase nechali českou vodu. Tak co, tady to je. Ha, ani hrnce si po sobě nevypláchnou. Ty tu moje binec. Vzduch by se tady dal krájet. Ani si nevyvětraj. Vyměňuje se jednou za 14 dní. Rádio taky nechají hrát. Je jim úplně jedno, jestli si vybijou baterky. No, to je ono. Šminky a barvičky. To je to jediné, co je zajímá. Nemáš cigaretu? Já nekouřím. To já zas jo. Na něco umřít musím. No tak se zabydli. Prosím tě, co se pořád mácháš? A nemůžu. Lucko, s klukama už není k vydržení. Dělá tě bebe s tebou. Musíte mi mát, teďka už ani postatitu. Slyšíš? No, no tak nebrč, Adélko. Pojďte, kluci, pojďte, jdeme do kuchyně. Tak poběž. No, honem, tak jdeme. Taky.
to mnohem pohodlnější. Strčí děti babičce. Na lepší vzduch. Rodiče potřebují studovat. A já nepotřebuju studovat. Já snad nebudu maturovat. Jsem zlá. A budu ještě zlejší, jestli mě v tom necháš samotnou. Martinku, prosím tě. Ještě, že se toho nedožil táta. A je. Jak začneš tahat tátu z hrobu? Tu už máš jedno, ne? S tím už nic nenaděláš, mami. Ach, bože. Jak se můžeš smát? To je moje věc. Jak to tvoje? Jeho snad taky. Ty jsi teda dopadla. Dej mi s ním pokoj. Dej mi vůbec se vším pokoj. Ještě jeden se mezi nima ztratí. Všechno nějak půjde. Lucko. Ale, mami. No. Musím se učit. Lucinko. Zítra píšem písemku. Počkám ještě do Martina a pak už konec. Prosím tě, nejdřív do soboty, pak do středy, jestli se neozve, teď zas do Martina. Už jsi stejně měla dávno vykašlat. Dělej. Běž. Ty jsi blbá, ty jsi strašně pitomá. Ten se nikdy nevrátí, nikdy, rozumíš? Všem je to jasný, jenom ty nic nechápeš. Nech mě bejt. Dveře! To nejde. No tak vidíš. Chtěla jsi čekat, teď to máš. Nebůl. Jenom prosím tě, nebůl. Tak budeš mít malý. No tak, Lucko. Třeba se vrátí. Když se nevrátil kvůli mě, tak ať se tam zůstane. Mlčí jako zašpuntovaná, že jo? Mluv, anebo ser písmena, jak říká naše máma. No jo, je to nějaká nána venkovská. Ani vohodit se neumí a tašku má poloprázdnou. Nějaká vygumovaná, co? A extra slušná. Tak dobrou noc, babi. Dobrou. Tak rád bych poznal tvou odvrácenou tvář. Tvou odvrácenou tvář. Že ona spí, spodíme jí. Tak jí nech bejt, když je ochrápaná. Ani si nevybalila, ani nepovlíkla. Holky, nebude ona nějaká divná? Má být v pozoru, když přichází nová krev v závodu Kolora 4. Tam bude holky na beton,
šíleně vyvinutá. Tak si myslím. Aspoň nám nebude plášit chlapy. Tak dobrou noc. Dobrou. Slečno, probuďte se, vstávejte. Rychle, rychle, na nosítka. No, holky, že by vás tohle včera nenapadlo. Dávej na sebe pozor. Nemysli na to, co bylo. Musíš na to zapomenout. Zase budeš v pořádku. Dučičko moje. Tak se pěkně vrať, jak nenastydneš. Za rok nás tady bude o jednoho víc, viď, Lucko? To je pro tetu Lucii. Páni, no teda brácho, to se svitá. Tu máš, teto. No, děkuju. Babina. Taky děkuju. A pusu. Ukáž, no to je perfektní lyžař. Je a už jede přes terénní vlny. Koukej, Toniku. A teď bude akrobacie. To je hopla. No a přitom na tom vůbec nic není. Jenom nápad. Ale švédský. A navíc je to celý Martin. Víš, Lucko? Prosím tě, a můžeš mi říct, jak si to vůbec představuje? No jak? Posílají se sebe. Aha. Co jsem měla dělat? To jsem měla... Co jsem teda měla dělat? Lucinko... Ona to tak nemyslí. To byla jen legrace. Tondo! Kde pořád chodíš? Víš, že jsem ti už dávno říkala, abys mi přinesl vodu! Já tu nejsem od toho, abych nosil vodu! Ty už!
nabítej ohromnou rychlostí takový malý člunky, co tady tu nic, rozumíš? Co? Ale kravál, kravál to dělá. No pojď dál, dál ti ukážu věci, pojď. No. Tady Myška, tak tě do toho zasvětí, až jenom ti ukážu. Jsi nová, tak pojď. Podívej, koukej, zrovna se přetrhla nit, to se stroj sám zastaví. On se zase kouká, kam nemá, že jo? No dámy, koukejte, kolik je na hodinách, jdeme, jdeme. Tak jdem. Maňána jako Maria. Maňána, Maria. Maňána, Maria. Maňána, zítra, nepodera, Maňána. Este es el primer día del español de San Fácil. Pobrecita, le duele la cabeza. Není po náši, ani po její. Dau, dau, tady to máš blázne, ale to si zvykneš, to všechno se tady dau, dau. A mě zase bolí srdce. Srdce je corazón. Srdce, jako srdce. Corazón. Zvedáme se, zvedáme se. Nikdo vám neodklepne svačinu více jak 10 minut, ladies. No, trabachar, trabachar. Pane mistře, zvedáme se, na vás to platí taky. Pane mistře, jestli nám vydržíte takhle krásně a noblesně vykat, tak my to teda... Tak my to šampaňský a ten kaviár teda na svačinu zrušíme. No dobře, tak do práce, do práce. No pojďte se, pane mistře. Holky, nezvětšuje se mu nějak ta jeho parcela pro parohy, co říkáte? A ta má plnou hlavu nějakýho frajera, jinak to není možné. Asi jo, asi určitě, ale udělat něco takového kvůli chlapovi. Vždyť už jdu, nevím, co zrovna, u mě máte takový strach. Budeme se vracet k růži Šípkové, k té nejprostší a chudé ze všech růží. Jirko, jak vracíme se k tobě domove, s otázkou plakou, co ti z nás kdo dluží? Co ti z nás kdo dluží? Jaroslav Seifert, úvaha. Ale pozor, to není to též, co rozbor. No tak Břízová, tolik krásných možností. Budem se vracet. Proč by ses vracel? Vždyť já už nevěřím ničemu. Ničemu. Sanitku, já jdu s tebou, Lucko, dělat kuvade. Já jdu s ní, pane profesore. Co je to kuvade? To je starý indiánský zvyk. Otec předstírá porodní bolesti, aby odehnal zlé duchy od matky a od dítěte. Jední povídce u Hemingwaye, pane profesor, si indiánský otec podřeže žíly a při zrození syna vykrvácí. Ne. Láska trvají přes moře, přes oceán. Mikolasou mi amor čeká. Je hezký. Ahoj. Čau. Jepero, kde zůstala Lucka? Nezájem, stejně jako včera, to je fakt děsná, to je celá voda. Holky už je zase pryč. Chápete to? Nechce počkat a počká, její věc. Jseš teda strašná. Nech toho, říkám ti, nech toho, nebo ti naplácám. Ty seš ale paličata. Řeknu to tátovi, počkej. Mami, nechci tě už ani vidět. Mazej.
Panenku, hele. A nezlobí tě? Jak se jmenuje tvoje panenka? Pavlínka. Tak to jo. To si dala hezký jméno. Pavlínka mi plakala hlady. Teď zatlačíte a při bolesti půjde ven. Je to holka. Máte holčičku. A jakou krásnou. Šupaj dá s ní do inkubátoru. Vyklubala se nám trošičku dřív. Co děláš? Budeme pět dětí. A první bude holka a bude po mně Martina. Řekni, že jo. Ne! Martina, ne. Proč jsem se to musel dozvědět až teď? A od Anduly? Vždyť se mě to snad taky týká. Dneska jsem udělal zkoušku ze švédštiny. Víš, jak se řekne švédsky? Mám tě rád. Ne! Já to nechci vědět. Já to dítě nechci. Pane doktore, prosím vás, pomozte mi. Udělejte něco, není přece plno leta. Nemohla bych to za ní rozhodnout já. Ty za mě rozhodovat nebudeš. Nezlob se na mě, ale nebudeš. Děvče, no, no, mírněte se. Takhle to nejde přece. Kolik jsme si toho naslibovali. Co dokážeme spolu. Spolu. Nepřežiju ty tři neděle. Jaký tři neděle? Je neděle a šest dní. Martina. Tak se tu mějte hezky, Lucie. Šťastnou
dvě a šest dní. Lucko, miluju tě! Pořád by mi ho připomínala. Já ho nenávidím. Nejste první ani poslední. No, my to dnes neuzavřeme. Zůstanete tady ještě týden. Ale pak už mám maturity a přijímačky na vysokou. Mami, prosím tě. Hlídejte někdo dveře. Dítě pohlaví ženského? Pro 16. dubna? Kojenecký ústav. No, nastav. Svatá Panna, chladná z rána, žhavá večer. Už jde, schovejte to. Počkej, tady taky něco zajímavého. Filozofická fakulta, katedra čeho? Na základě přijímacích zkoušek? Dělej, schovej to. Neuspěla. Zítra s ním hejbnem. Dáme ho na půl a hotovo. Teda víc ženských pohromadě, to je strašná hromada ztrátovaného času. Zakopla od toho pravýho filozofa. Ale já totiž... To je náš místní umělec. Asi vás máš někdy budý nápad. No. Páči, vstáváme. Tak. No, probuď se. Ale Pavlíku, no. No to je náš kuhnout nás. Tak. Co ty, naše princezno? No, kuky. No. Tak. Sestřičko, neubyla mě na váze. Ale kde pak? To je normální paní Pančurová, nemějte strach. Probuď se. No vidíš to, jak ti to pěkně jde. Nechla to někde na čmáraný lístek. Chceš vidět pohled na nejkrásnější lyžovačku na jarním firnu? No tak na to rychle zapomeň. Já bych na tvém místě, tak myslím jenom na malou. I v inkubátoru je krásná. Já bych si ji nechala, vůbec bych neuvažovala jinak. Jen se podívej, co je to za ubohost. Ona je taková nádherná. Pojď se na ní podívat. On si myslí, že když jí pošle peníze na kočárek, no jen se podívej, že bude všechno dobrý. Uteču odsud. Proč je tady držej? Já už jsem ten film viděla dvakrát. Ale klidně budeš po třetí, neříkej, že ne. No, ale zase nestihneme tanečky. Halo, mladej, to je tvoje. Koukej si to odnes kousek stranou. No jo. Tak co, ruky na
to konečně rozhodněte. Já pořád žiju vode napřed. Opravdu pořád vode napřed. Ne, co si dáme? Měl bys přece oslavit celkem zdařilý únik. Čau, Honzo. Čau. Zuzko, vaříte ještě? Hele, za chvíli budu končit. Něco pro vás, přijdu se u šéfa. Já mám svůj. Tobě se tady nelíbí, viď? Tady vevnitř jsme začínali hrát s kapelou. Bušili jsme do toho, až padala omítka. Paní doktorko, prosím vás, že si ji tu necháme co nejdýl. Kdyby se Lucie Břízová nerozhodla jinak, tak já jsem tu ještě taky. Jiřinko, napínáte své úsilí nesprávným směrem. Jste skvělé děvče, ale nejste rodina. Nebo snad ano? Ale všude jsou přece nějaké výjimky, ne? Lucie, posloucháš mě? Ty mě vůbec neposloucháš. Budeme, ne? Tam ne! Tady! U mě, babi! No, vyskutujte mi to! Abych pochopila, abych ti uvěřila. Jestli se mi budeš tady pořád tak blbě vrtět, tak to nikdy nezměřím. Holky, že je to Honza tamhle? Ten je ale vytrvalej.
nashledanou. No jo, jak chceš, no jen si běž. Když si myslíš, že to v podnájmu budeš mít lepší, no jen aby ses brzy nevrátila. Píchla jsem kolo! Jak vás taky nejsi k zahození, Honzíčku! Ještě pořád! A kde máte tu čtvrtou? Čtvrtá, ta si zbalila kufry a je u Vondráčky. U kaktusový báby. Asi jsme na ní byli moc silný kafe. Je prdla. A víš proč? Ona má dítě, holku. To jsi nevěděl, viď? Šoupla jí kdesi kamsi. Byla z toho ve cvokárně. No? Nevybavuj se! Tak jedeme, nebo tady budeme trčet jak svatý na mostě? Díky. Nemáš zač? Raz, dva, tři, čtyři! Martině, nebo Lucině, vezeme dárek kočárek! No tak što ne, vypadněte i z kočárek, běžte se šprta. Dobrý den. Jak se jmenuje? Kdo? Tvoje dcera. Není už moje. Lucie. Nezdá se ti, že s tím svým pitovým schováváním a utíkáním budeš čím dál tím protivnější? Teď já ti chci pomoct. Nepotřebuju. Je tady porodnice nebo kojeňák, nebo jak se tomu říká? Jo, je tu v obojí. A je to, jak bych to řekl, v jednom objektu. Ale je to všechno na opačném konci města. Musíte nahoru a za školu jako směrem na bistro. Šéfe, teda to čumím! Dej si 20. Jasně, šéfe. Bude to těžký. Prosím vás, na jaře u vás rodila Lucie Břízová. Je, vy jste vodní. Jak se má? Tak počkejte, já jsem hned u vás. Moc vás pozdravuje. Měl jsem cestu kolem. Chtěl jsem vědět, co malá. Říkte jí, že se dostala do báječné rodiny. Takže já ji tady neuvidím? Nejlepší je, když se dítě dostane do nové rodiny co nejdřív. Ideální by bylo, kdyby to byla rodina s dětma. Ale to nejde. Tyhle ty měly aspoň psa. Krásný. Takovou malou dogu. To jsem nikdy neviděla, jak pes dokáže olízat svýho pána. Celý obličej a on se klidně nechal. Měl ho moc rád, to bylo vidět. Však taky z něho udělal šampiona. Říkal, že je to přebor republiky. A co se vlastně stalo, že si ji nenechala? No to snad všechno víte.
Bo já jsem myslela, že... Ty tu nemáš lampičku u postele. To už si před spaním nečteš. Představ si. Jarda si po Vánocích odveze děti. Dostali byt. Tak už mi zbyde jenom Ládík. Chudinka, minulej týden zase dostala záchvat. Tak bude doma úplně prázdno. No, zkusíš to na jaře znova, viď? Doma bys měla na učení klid. Práci bys tam taky našla. A tak já jsem ti štrůdl. No. Jsi žubená, Hucko. Co vám v té kantině vařej? Kdyby se aspoň sem tam poslala lístek. To byl určitě dalmatin. Lidi si je pletou se štěňatama dok. Aha. Mezi lidma se říká dalmatinům malá doga. No, tak pojď, pojď, no, pojď, pojď, no, pojď. Chcete znát šampiona z letoška nebo z loňska? Beri, pojď sem. Jardo, kde máme ten katalog? Ten v modrých deskách. Jardo! Slyšíš mě? Jardo! Jo, já ho přinesu. Tam budou adresy majitelů. Já bych si je opsal. Můžu? Co by ne? Nádrži zelenou! Nádrži zelenou! Dělej fóry a naek. Ty piješ? Co jsi chtěla po potratu, ne? No a hlavně to tu rozkecávej. My chceme milovat, my chceme žít. Dojna je děvka, chcem odíkuj. Co jsou granáty? Hodím tě domů. Kam domů? Po pauze jdem. Ty už se od něho necháš komandovat. Ty tu zůstane náš do rána, vidíš to? Hele, nechy, běž hrát! Pojď na paňáka! Nejdu, mám to rozjetý, nevidíš? Hele, ty šaljery, jdete naše holka na pokoj! Máte ho zvej! No jasně vy tupci, nechte karibský holky na pokoj, ty blbce repitová! Vrátě s ním, vrátě s ním, vrátě s ním, vrátě s ním, vrátě s Koukám, že jsme tady zbyteční, tak si dáme půlnoční pauzu. Jo, frnkoti. Tu už nedohoníš. To si ty, Lucinko? Minerálka je až dole.
lekáš, jako kdybys měla špatný svědomí. Pojď sem. Uchystám ti něco lepšího. To ti vyžene z hlavy i nejhoršího čerta. Jak mě bolí hlava, paní Vondráčková. Před Hermánkem smekni a před přezalkou, klekni. Činěj mají ženšen. My máme přezaličku, ale já ti dám tohle, aby z tebe nebyla tesklice. To se říkalo tenkrát, když byla nějaká strašně zadumčivá. Páni, to psisko se má. Taková obrovská smečka. My jsme jeho smečka. Já, brácha, tadyhle Meruna. My vaše King. Aha. Takže máte královskýho psa. Šampiona. Dosta teda uhod. Ale sestřičku nemáte. Malinkou. Já jsem tady nejmenší. Vážně. Na co malou ségru? Je tyhle dvě úplně stačej. Ha, 14letý kus jsme odrodili. To chodí na interrupci i mladší. Pane doktore, dokdy se teda může přerušit? Holky! Kde jste? Honem! Honem! Ukazují všechny ty lopatičky a háčky a všelijaký kleštičky na potrat a mini potrat. Kopalová, vy jste vždycky první na pauze, to je zajímavý. To jo? To je zajímavý. Sací trubičky. Monogesty. Neogesty. Dělízka. To souvisí s životním stylem. Teda ta televize je stejně ohromná, že toho doktora i s těma instrumentama pustí na obrazovku. Je, holky, koukněte, ta sací trubička, ta s tebe dítě vycucne. Seš fakt nemožná. Když nám ještě není 18. A nebo holky říkali, že ani když nám není 15. Lucie! Lucko! Co? Neslyším! Nejdu! Pane, chce být nová krev. Posluňte vás, mi tady byl černůznej. Maňána, maňána! Odsluň hasta! Co ona mi hory? Tak je maňána. Podívejte se, všichni vědí, že dívka v 18 letech je ideální věk na to, aby měla dítě. Tak vidíte, jsme v ideálním věku. Počkej, já neslyším. Co bych dělala? Snažila bych se, abych to dala pryč. Slyšíš to, Jitko? No co já? Ticho, já neslyším. Tak a teď se pozorně dívejte. Tohle je vyšetření ultrazvukem. Tady je 24. týden těhotenství. Od 8. týdne rozeznáváme zcela jasné to je tohle? Základní životní projevy. Holky, a tady vidíte plodové Mrňo, co jsi myslela? A taky už je vidět srdeční akce. Zde je vidět těhotenství v 7. kde prokazujeme Dopplerem srdeční akci. Tu znázorňujeme graficky. Toto stádium těhotenství lze ještě ukončit interrupcí. No ty jsi pěknej, poslechni. Hledáte někoho? Ano, psa. Hned jsem dole. Mám tě v katalogu, krasavče. A taky jsem sehnal jeden starý atlas, ale chtěl jsem ho vidět živýho. Nezlobíte se, že jsem k vám tak vpad. Ne. Proč? Máte krásnou dceru. Je vám podobná? Ani ne. Jdi, Petruško.
Jmenuje se po manželovi. Dobrá, paní Nacido! Holky! Počkejte na mě! Tak, tady je to. Tak, pivíko. Ježišmarja, už nechci. Musíš. Já ještě mám, podívej. To je fajn, že jsi tady, mám pro tebe novinu. Aha. Tady mají dobrý pivo, že jo? Mají. No tak Lucko, jedem. No, co je? Nech mi tam taky trochu. Teda hoďte, jsi zkaží. Ježíš, fuj. Tohle je 12. Bé, to je bomba. To je. Jste mě tam taky někdo nalil ruma? Pojď, vypadne. Co máte za tajemství vy dva? Když je ti volný, jak říkáš. Žárlivost je děsná. Nebudeš tam chybět? Já už jsem ji viděl. Byl jsem za ní. Kde? Daleko. Proč jsi to udělal? Proč? Už nikdy nebude moje. Já jsem provedla něco strašného. V životě už nemůžu nic horšího udělat. Nebreč, Lucie. Prosím tě, nepláč. Všechno bude dobrý. Uvidíš. No. Já tě mám rád, Lucko. Vážně. Moc tě mám rád. Já vím, že to nechceš slyšet, ale já ti to budu pořád opakovat. Rozumíš mi? Kdybys jen věděl, jak já si vůbec ničím nevím rady. Zadu jsou tam pytle. Artušku! Artuši! Dobrý den. Já jsem... Slíbila jsem Neteři takovou lehoupačku. Není nikde k sehnání. Asi ji budu muset smotat sama. Aha. No dobře. Můžu vám nějak pomoct? Slyšíte? Můžu vám pomoct? Ne.
Ne, děkuju. Děkuju vám. Maminečko. Ona se tady ani neukáže. Třeba se stydí. Aspoň, že jste přišel vy. Kdybych za ní párkrát nebyla, tak ji ani nevidím. Nic jí sem netáhne. Já už se v ní vůbec nevyznám. No. Tak vemte si, jeste. Děkuju. Je to bramboračka s houbama. No, ještě vám přidám. Děkuju. Dobrou chuť. To bude stačit. Tak. Našli smutek na duši, svěř se komu? Anuši! Holka jedna, jak ty mě chybíš. Ukaž se. Pojď nahoru. Už to mám takhle. Radši bych se vdala, kdyby se našel nějaký trouba. Furt se šrotin. Jak to jde, frčím z Prahy domů. Dáme si kafe? Dáme. A co ty? Představ si, Stáňa je pod čepcem. Vyvdala Viluji s Bourákem. Povídala tchyně s tchánem, pokorně opustili bojiště. Marta se musela vdávat. A Helenu vzali na tu divadelní fakultu. A co ty? Povídej něco, pořád kecám já. Dobrý. Všechno dobrý. A co Martin? Napíše aspoň někdy. No jasně. Dvakrát týdně. Máš prosím tě sirky? Ty kouříš? Ty taková jednička. Od kdy? To myslíš, že vytáhnem? Slíkni se. No jasně. Budeme vzpomínat. Zas nám bude 7, 7 nebo 8, zas nám bude 7 let. Ty naše potoční domečky, pamatuješ? Jakou jsme měli kuchyň? Sběračky krásně děravý. Jednou nám připlavala večeře a zase odplavala. Rybičku neměl kdo zapíchnout. Chyběli nám tátové. Tátové se na nás vykašlali. Kam koukáš? Jedináček zamilovaný sám do sebe. Tahák mi neposlal nikdy. A taky mu nemůžu zapomenout, že tě ukrad. Zabral jenom pro sebe. Čert ho vem. A mě taky. Teď já nejsem o nic lepší, Andulo. Ty bojíš domů? Nebojím. Ale je nějak pozdě? Nebo brzo? Nevím. Teď ty se celá třeseš, Lucko. Co je? Ej, břízo zelená. Ej, břízo zelená. Ty jsi
tak hodná, Andu. Hmm. Dobrý den. Dobrý den. Já, víte, přišla jsem, protože vaše dcera je moje dcera. A od nás chcete co? Já chci svou dceru. Podívejte se. Okamžitě odejděte. Bez ní ne! Řekl jsem ven! A jak jste se sem vůbec dostala? Je moje! Já ji chci! Já vám ji nedám. Tady je její domov. Tady! Je moje! Ale... jste ji nechtěla. Prosím vás, běžte. Opravdu vás moc prosím, běžte. Bude u nás šťastná. Nasedni si. Nezlob se, Honzo, ale nemá to smysl. Jenom by si se mnou ztrácel čas. Asi tomu nerozumím. Asi ne. Honzo, prosím tě. Dobře. Hodně štěstí. Dobrý den. My už se známe, vy? Podívejte, už chodí. A jmenuje se Pavlínka, jsi mi říkala, že? Ano. Ty jsi ale šikovná. Tak hezky se o ní staráš.
Ty jsi ta nejhodnější, maminka. Haló, co pak tady pohledáváte, slečno? Dobrý den. Dobrý. Já hledám... Jo, mladý, syna se snachou. Vy jste nějaká jejich to, co? Artušku, zas to nesežral. Ale Artušku, co s ní budem dělat? To nejde. To se nesmí, takováhle hladovka. Slyšíš? No podívej se. Podívej. Celý týden, co mladý odjeli, nám nevzal do huby. Odjeli? Kam odjeli? No, oni jsou ve světě pořád. No, vem si je tu. Teď mají velice dobrou štaci. Buenos Aires. A malá? Ona se, Maruška, rozhodla v poslední chvíli a pak to šlo ráz na ráz. Vy jste Maruščina známá? A to jste jí přinesla? Slečno! Tašku!